Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším videem z hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za bestie. Bestiální bestie. My jsme hráli na streamu tak 2,5 hodinky, nebo jak dlouho to bylo, takže jsme něco tady udělali. Trošku jsme rozpletli ten nový systém, jejich spletitý systém mechanik. A přišel jsem na to, že teda tohle byla blbost, co jsem tady udělal. Respektive, my máme nějaké loviště a loviště, já už jsem to opakoval asi třikrát na streamu, takže pokud kouká někdo, co koukal na streamu, tak možná může přeskočit 5 minut v tom videu. Ale ne, já to tady vysvětlovat nebudu zase. Já nejsem, tohle není tutoriál, takže se to pokusím nevysvětlovat. Každopádně ideálně chceme zničit co nejvíce těch osad předtím, než provedeme rituál v našem obětním kameni. Já jsem ten rituál provedl dříve, než jsem měl, si myslím, protože ty body, které získáváte ničením těch osad, se jmenují ničení, to množství ničení po provedení rituálu se přemění na značky ničení a značky ničení vám odemykají další věci. A čím víc samozřejmě toho ničení máte, tím víc značek získáte, ten převod je 1:1, takže 14 ničení rovná se 14 značek. A my aktuálně máme 18 značek, je teda stupidní, že to tady nenapíšou, tady píšou všechno, jo, všechny hodnoty tady ukazujou i tu, kromě teda řádění, to tady nějak není ukázaný. Zase, to je prostě, máte tu ukázaný spousta věcí, ale aby tady ukázali, já budu zase ty, ale některé věci prostě vám neukážou. Některý jsou skrytý. Proč na tom hlavním panelu není to řádění? Teda tohle, no, to řádění 8, že máme, že jo, a která z těch věcí je aktivní? A proč není u značek ničení tady napsáno, kolik máme značek? Tady je sice ikonka ta úroveň, to je sice skvělý. Já neznám teda abecedu nebo alfanumerický označení ve světě Warhammeru, ale paráda. To je teď škoda, to jako UI trošku zase jako nevychytali, ale to je detail jako víceméně. Jo. Ale jak říkám, chcete zničit co nejvíce osad předtím, než provedete rituál. Jakmile ho provedete, máte smůlu v tom daném lovišti, což je to červená hranice, zase další zóna, nerovná se to provinciím, ani regionům, ničemu, prostě je to extra vaše zóna nějaká, tak už je jedno, kolik vlastně těch kolik toho zničíte, jo, tohle, kolik získáte ničení, protože to už se vám nikam nedává dohromady. V jednom lovišti můžete postavit jeden obytný kámen a vytvořit jeden rituál, nebo provést jeden rituál. Abychom mohli styčit další kámen, musíme dobít něco tady takového, řekněme, zde asi. Možná uvidíme. Teďka každopádně jsme tady dobili pár osad, jednu frakci jsme zničili, to byly tady ty nehekovi něco. A zelený kůži jsme tady zmasakrovali, zůstalo jim už jenom tohle. Ve válce jsme i s těma zvěstovatelkama Ariel. A teď se sem cpou Alit Anar. Jsou neutrální teda naštěstí, ale tohle je jako brutál armáda, to já neporazím s tím, co mám, takže to musíme jako nějak se jim vyhnout. Nějaký budovy jsme postavili, stavíme dál, armáda je taková maková, musím říct, že Taurox, kombinace Taurox, Gorgon a Minotauri, to je naprosto OP, naprosto overpowered, jako kráva. A jdeme do dalšího kola. Stahujou se, super, Hexoatl vyhlásil válku kultu rozkoší, to je fajn, ať se válčej, já nepotřebuji teďka válčit, dokud nebudeme trošku silnější, já nemůžu válčit s nějakýma ještěrama nebo něco takového, to je nesmysl, že jo. Ještěři, to je Kainův meč, ještěři jsou moc silní na mě. Taurox level 10, level 10, co můžeme, hele, nějakou special věc, to už mám. To je úkol. Já tu bitvu můžu udělat vlastně úkolovou. Shite. Bych mohl možná už. Bychom mohli udělat. Přímě z tohohle se mi moc jako nechce dávat teďka aktuálně, že mi to nepřijde jako takový extrémně jako úžasný.
Možná spíš už tohle z toho. Orgie masakru, to by bylo lepší. Případně tady podpořit ještě Ungory a Gory a Bestigory. A nebo, to je naše pěchota, že jo, a nebo lehkou jízdu pro Psychaosy, Smečku, Razorgoru a Harpie. Máme Psychaosu, máme Harpie, takže to bychom podpořili tím. To by bylo super. Asi to uděláme. Děsivé mutace, to jsou splozence, ty ještě nemám, můžu, nemám, nebo budu moc, nemám. Obrana pro Minotaury, to je taky fajn. Minotaury chci taky jet, ale dojedeme tohle. Dojedeme tohle. Ten základ podpoříme. Ať je ta základní pěchota, která stále tvoří tak nějak jako výraznou část naší armády, ať je silná. Tak, já můžu s těmahle mimochodem prohledávat rozvaliny a ona tady na mě vyskočila na stribu Sudoku, já jsem to trošku zblbnul. A nevím, jestli to můžu znova, tohle nemůžeme, pojďme sem, zkusíme tohle z toho. Jestli tam bude další Sudoku, nebo tam bude něco jiného. Ježiš, to je jiná hádanka, no do prtínka, a je. Prasteří zanechali na různých místech světa rozsáhlé mocné poklady, jo, vlastně pokud si získal poklad, musí vyřešit hádanku osobní, je vždy žádoucí. Osamění je vždy žádoucí. No, jediný, co mi tak napadá, máme tady 9 značek, takže lichý číslo, to znamená teoreticky jedna značka, oni jsou tady po dvou. Asi možná nezáleží na barvě, jsem právě myslel, že si nebude záležet na barvě, ale ne. A protože osamělý, a pokud by záleželo na barvě, tak je tady fialová, kdyby to bylo ono. Ale pak jsem si říkal, že jestli to náhodou není ta značka jako taková. To znamená, to vypadá jak semafor, řekněme, semafor, bludiště, had, hlava a tohle samotný. To by odpovídalo. Ha! Aha! Praporec věčného ohně, výborný nějaký. To jsou vtipný tyhle hádanky, to je docela fajn. To se mi líbí, tahle mechanika v té hře. Obrovská nekonečná válečná smyčka. Počkej, on je ale můj agent. Já mu dám ještě agentovi šířit strach. A nebo útok na posádku můžeme. Kolik je level? 13, jo, už. Tak dáme výcvik. Počet zkušeností. Službu bateřské armádě, to je mi k ničemu. Jo, dáme tohle z toho. Dobrá, no a ty s tebou se přesuneme. Já jsem vyrobil teda tohle, takže můžu konečně už Minotaury verbovat, ale my máme plnou armádu. Mimochodem máme ogry naverbovaný, takže mi objevil tábor ogrů, tak jsem naverboval ogry, to je docela fajn. Ještě nejsme teda plně tady vy to. Ty můžu verbovat i tady stále, ogří holdnéři. Ještě mám jednoho. Mám kam dát, bohužel. Můžu tohle poslat do háje. Co? Jo, oni ale stojí prachy, to je docela dost peněz. Já nevím, jestli si to můžu dovolit teďka hlavně. Možná to pak zkusíme, uvidíme. Proslulí zatím nemůžu. Proč nemůžu? Můžu, mohl bych. Nemám místo, ale mohl bych. Oh. Super. Dobrá. Máme odemknutý gory, máme odemknutý centigory, máme tusk gory, nebo ty vozy, že jo? A jedovatý psychaosu. Výborně. Tak já bych se přesunul. Tohle bude další přesun, že jo? Já bych se přesunul sem, zkusil dobít ještě tady tu krag. A nebo možná půjdeme sem a založíme nový loviště, uvidíme. Zkusíme. Zatím to odklikneme. A pak mám tu úkolovou bitvu, ještě tohle z toho. Tady máme nepřátelskou armádu, která teda je tvořená z chmurných šermířů, což je základ. Kopijníci jsou základ, temnostřelci základ, ale jsou tady hargenečtí popravčí, což už je lepší, čarodějné elfky. Těch 5 kušíků mě děsí trochu, no. Ten zbytek možná bychom asi dali. Já myslím, že bychom to mohli dát, že jo. Zkusíme to, dáme to. Nevím, jestli proto najmout ještě ty... kult rozkoší. Co chcete? Mírová smlouva. Počkej, a kde vy jste? Hele, kult, kde jste? To jste vy? To jste vy? Ale já s váma nechci mír. Já s váma budu dál bojovat. Zatím.
A ah, Hargreff jim vyhlásil válku. A zlomené okovy byly zničeny. Čím? Kým? Proč? Jak? Kde? Oh no. Novinky. Počkej, kde jsme? Tady jsme. Novinky, wow. Dobrá, tak já bych to teda udělal tak, že tyhle ty teda, tyhle to se mi nechce ale vyhazovat. Oni jsou vylevlovaní, ale za to šajze jednotky, že jo, zase na druhou stranu, tak proč ne? Já je vykopnu. Já nemůžu vytvořit novou armádu, mimochodem, pro ty, kdo by třeba, abych to přidal jako někomu, protože novou armádu můžeme až tady šlechtice, získat šlechtice, boom, 1200, boom, jo, drahá sranda. Respektive možná to jde tohle to navýšit tady, že jo. Nebo tohle co jsou hrdinové? To jsou hrdinové, myslím, že jo. Hrdinové, a tohle jsou šlechticové, jasně. No a já můžu tady prostě vzít, boom, šlechtic, boom, nemůžu. Nelze. Jedna z jednoho. Musím právě navýšit někde. Takže jo, smula. Takže takhle, boom, takhle, koupíme tyhle, 1400, jasně, naverbovat. Boom, tarata, boom, tata, to bude drahý, 700 za kolo, auč. Úkoly, jasně. Počkej, označit, že jo, musím. Nemůžu, momentálně si nemůžeš požadovaná postava, právě zajímavá postavení. Jo, my jsme v tomhle s tom, ok, boom, tarata, boom, tata. Já to uložím, já jsem říkal na streamu, že se... Tentokrát, já jsem to nikdy moc nedělal, nebo skoro vůbec jsem to nedělal, nebude se štítit, načítat hry, pokud to nedopadne dobře. To ne. Hold. Nikdy jsem to moc nedělal, takže teďka s tím začnu. OK, pojďme na to. Jasně. Wow. Hej, wow. OK. Jo, počkej, my máme taky posily, ale... Holy cow. Tohle by šlo, ale tohle... Co tady má? Obra. Norskanský obr. Vlci. A to jsou Nagaronské stráže. Další čtyři ty. Chladnokrevní a váleční hydry. Nope. My máme... Ne, ani s tímhle to neporazíme. To je moc slabý. Automat nám říká statečná porážka, velké ztráty, ani to nemůžeme, ale říká nám to. Já myslím, že jako možná bychom to vyhráli, ale bylo by to masakr zbytečný. To je šílený. Dvě hydry, obr. A i ta pechota, to jsou berserkři ještě ke všemu. Kampion jeden tady je. Obr, tehnu. Ne. Co se stane, když mám ústup? Nic, akorát se neteleportuju. Výborně. Dobrá, na to dlabeme. My půjdeme bojovat tady zase. Ještě se dál šířit, rozšířovat a tak dále. Jo, to ne. To bychom dopadli špatně. To by byl takový docela jako asi... Asi by to pro nás znamenalo velký zbrždění postupu. Je otázka jako kdy, jo, jako kdy na tohle můžu jít. Rictus byl zničen, wow. Jo, jako by kdy ta hra po mně. Ještě ten rok zví, co vize znamenala jeho krve žízího z ježízelnější dřív po stiskách vestí dojde do Nagarotu a zúčastní se tohoto oslavného krve proletí, nebude však odlišovat v raji od obětí, protože v očích krváka jsou oběti všichni. Jako za to dostanete docela jako unikátní epický předmět, jako docela dost dobrý útok, síla zbraně, nice, ještě to má kouzlo. Bonus ke zkušenostem, 15 pro postavu Taurox. OK, a 500 děsů. No, to ne. Počkáme, uvidíme. Hele, armáda. Never. Kolik potřebu na přepad? Počkej, to není přepad. Já nemám přepadový? Co to, tohle je přepad? To je skrytý tábor. Skrytý tábor můžeme dát. Hele, půjdeme sem.
Potřebuji 10%, že no to, ok, 13%, boom, skupy tábor, boom. Já můžu něco jako verbovat a stavět, ale to zatím teďka nehrozí, protože peněz máme málo. Máme na 3 kola peníze v podstatě, musíme něco dobít, paseku asi dobijeme nebo něco takového. Tak, Vaulo, Kovadlina, to zatím s těma se mi nechce, do těch se mi nechce jít, pač ta jejich armáda mě docela jako, auč. To je tahle, a oni jsou ve válce? Jasně, jsou ve válce, ok, cool, hezký. Tak si to užívejte. Víš, oni zašli do té paseky zášti. Auč. Co je tamhle to za frakci? Ještě je tady vlastně ta funkce. Oh. Ačkoliv je to jistě nejvíc brutální nepřítel, šikuje posily, které tuto pozici jistě do budoucí času není nazbyt, lupíme padlé, nebo znesvětíme jejich chrámy, obojí nestihneme. A peníze potřebuji teďka. Další kolo nám to přidalo. Zrozen kládnutí. Výzva dokončená. Pán Bestý a Vargoři jsou až na dutě sebevědomí a svou nadřazenost nad menšími bestiemi si velice užívají. Nice. Dokud mě nezničí tenhle kámen, dokud nezničí tuhle moji jakože osadu, která je takhle chráněna, tak nemůžou obsadit ruiny žádných těch zničených měst v rámci tohohle loviště. V rámci toho daného loviště, řekněme. Co je tohle? Kovárna. Jak jste silný? 38. My jsme 8. Tohle je silný jak... Paseka zášti. Chtěl by to nějakou bitvu dneska aspoň. Jo, bychom mohli tam se podívat. Já bych ho mohl trošku kuchnout. Já můžu útok na sídlo. Má hrdinu nějakýho? Nevypadá, že by měl nějakýho hrdinu. A nebo útok na jednotky. Útok na jednotky mám lepší, tak zautočíme na jednotky. 56% šance. Doufám, že to vyjde. Pojď, pojď, pojď. Neúspěch, jasně, proč ne. Pojď si tě vylevlovat. Útok na posádku. Boom. Tady tahle armáda. Ta dělá nájezdy. Tímto myslím, že bude jenom vyhovat, když na něj zautočíme. Boom. Pojďme na paseku zášti. Tak, tak, tak. Tak, těsné vítězství, ztráty nižší. Nikoho bychom nepřišli, kdybychom tohle udělali, ale to nevadí. My zautočíme, normálně si to uložím teda ještě pro jistotu, boom. A zautočíme bestiálně. Tak, já potřebuji, já mám strašně malou pěchotu, bych měl tady nějak, já mám spoustu takových těch jako lepších jednotek, jako teďka jako ogry a minotaury. Pak mám jakože jízdu, psy chaosu, centigory, pak 4 jednotky střelců, což je možná i zbytečný na bestie. Ale pěchota je slabá, jako ungorů mám tady jenom 3 regimenty, což je fakt tragický. Wow, 5 jenom? A pak mám gory, no, těch se mi moc jako nechce dávat tady do útoku. Ale uvidíme, no. Musíme zautočit, pač to jinak nepůjde. S bestiema, hold, bestie jsou si myslím taková frakce jako aktivní. Bestie není frakce, která by mohla se někde zašít a vyčkávat. Bestie jsou prostě bojovníci, no, útočníci. Se bojím, že mi ho trošku zmasakrujou ty střelci, ale co se dá dělat. Taurok sem, šaman sem. Jak jsme na tom? Hele, výbordelně, lesík, to miluju. Jestli psych schovat, jestli schovat. Takhle, já bych mohl udělat, myslím, že tohle z to. Já nemůžu celý, počkej. Kdo všechno má... Myslím, že všichni, kromě Gorgona a mých hrdinů, že jo? Jo. To znamená, že uděláme tohle. Boom. Takhle. Já můžu takhle až předně to dát. Teoreticky. Problém je, že ty hrdinové, než dojdou, to bude trvat. Nevím, jaká by v tom byla teda výhoda to dát takhle až. Tedy myslím, že je fakt dobrý to dát sem až, anebo na půl, anebo vůbec.
Nevím, vyzkoušíme, uvidíme. Já jsem tohle nikdy moc nedělal. Takže to uděláme takhle. Hrdiny dáme... Oni jsou totiž rychlejší ty hrdinové než ty jednotky jako takový. Vás, vy máte sice před... Vy máte sice postavení, ale ne... Oni mají taky postavení? Nemají, už jsem se divil. Minotauři taky nemají, že jo? No jasně. Takže takhle, minotauři naši, drazí. A ogříci byste mohli jít tady po téhle zóně a vy byste mohli jít sem a uvidíme, kam dojdeme. Tak, já to zahájím, zapauzuju. Okamžitě přesunem se sem, to bychom měli být určitě na dostřel. Tak, vy to musíte obletět tudy, tyhle zde jsou na kraji střelci, to mě trošku trápí. Tady jsou taky střelci, pokud se nám podaří je trošku... můžeme to projít? Tyhle to můžeme projít, to je super. Pokud se nám je podaří trošku odlákat, tak by to mělo znamenat, že ty psiska na ně zaútočí. A takhle se vydáme dovnitř a jdeme. Já mám tady kouzlo ještě pro naše jednotky po... Já nemám naše. Tyhle, já myslím, že mám kouzlo bonusový. Nemám. Pauza. Bum. Zautočit vpře... Hej! Tak. Tak, zautočit, do nich, kde mají toho hrdinu srábka, tamhle, bych přímo na něj, můj milý šaman, on je takový pomalejší, šaman je nejpomalejší asi z nich. To je pravda. Vy všichni máte útok a počkáme, co ti střelci tady vymyslí. Nebudeme čekat, co vymyslí a zaútočíme na ně. A já bych se mohl taky někdy pokochat tou bitvou, protože tohle mi chybělo trošku. Jesus. Zahrajeme si fotbal s ten name elfem. OK, pauza. Tohle začíná být trošku nebezpečný. Takže, tyhle goři jsou pěkně v háji. Wow. Stáněte se trošku. Děkuju. Vy zaútočte na ně, jasný. Kde máme šamana vřeštícího? Šamane, pacient, ty jsi pomalý. Můžeš to kouzlit už, šamane? Tohle je naprosto geniální kouzlo, mimochodem nemůžeme, OK. Nevadí, kde máme harpie? Harpie jsou tady na kraji, zaútočte na ně, jasný, výborný. Vy okamžitě zajďte do nich, ty střelci si z toho kákli, paráda, vyjďte sem, tak, ty bys mohl dát to svoje kouzlo a jdeme na to. Střelci by mohli soustředit svou palbu sem, vy byste mohli soustředit svou palbu sem, tak harpie letí na ně, výborně, to je tady, už to tam spouštěj šmejdi, Taurox dělá kotrmelce, paráda, vy zautočte znova, pejsci, pojďte sem a zajedete s... Ne, ty jsou silnější tady ty lonsky. Zajedete sem. Tak, harpie pryč, nebo vás tam zmasakrujou trošku. Minotauři do nich. Taurox, nevím, co tam dělá, ty máš bojovat proti tomu hrdinovi jejich. Výborně, kde máme našeho šamánka? Šamánku. Už je konec, OK, tak nic. Ty jsou strašně OP. Bestie. OK, goři to schytali trochu. OK, ukončit bitvu. Rozhodné vítězství. Nice.
Jo, tahle kampaň za bestie je trošku... Možná, když si to dáte na... Já to mám na normální obtížnost, ale vlastně jsem to rok nehrál, rok předtím jsem to nehrál ještě, že v podstatě 2 roky jsem to pořádně nehrál. A, takže jako možná u těch bestií to chce vyšší obtížnost asi třeba. Ale jo, tohle mě baví. Člověk tahle vyhrává. A tahle sestava je docela fajn. Spousta těžký pěchoty, nebo těch z těch velkých parchantů. No, něco lehkého, čím objedete nepřítele na tyhle ty armády, to je obyčejná armáda zase na druhou stranu, že jo, to není žádné, není to zase nějaký extra velký slavný vítězství, že jo, co si budeme povídat. Tak, krásta ničit. Já tady můžu postavit ten kámen mimochodem, wow. Chci? Asi ne ještě. Ještě asi ne. Tak, hoď se do tábora. Ty vylevluješ. Jsem se mohl pohnout, než jsem se hodil do tábora, ale nevím, to je jedno. Kolik máš level? 10. Přijím tu nesmrtelnost. Asi odemkujeme nová kouzla, už bych to chtělo. A hlavně to arkánní vedení, ať si můžeme zvýšit magické rezervy taky. Tak, dobrá technologii novou. Už mám všechno vyzkoumaný, já musím... zvítězit v přepadových bitvách a musím zvítězit v obléhacích bitvách a musím provést 2 rituály zkázy. Takže jo, to provedeme teďka, to bude relativně brzo. OK, takže zatím zkoumáme tohle, no. Konec. Oh, ti zabrali tohle, šmejdi. Já nevím, kde bude ideální, jakoby vstýčit ten obětní kámen. Oh! Oni měli 2 armády, to je hnus. Dobrá. Your conquests strike fear into the hearts of your enemies, mighty lord. The wisest amongst them will know that. Získali jsme nějaký penízky, dobrý. Vytýčen cíl kapitoly, dobrá. Jak se, na co se počítá kapitola? Co je kapitola v rámci toho? Jako kolik je to kol, nebo... Zlepšou se vztahy, jo? Dobře, jsme zničili... Kult rozkoší, že jo? Vojenské akce proti kultu rozkoší, jasně, no. Dobrá. Clark Aront je ještě součástí, myslím, že našeho loviště. Ano, ano, ano. Začínají být docela silný tyhle ty šmejdi. Co to je zač? Pořadí síly 79, jo? Voli lož. Oni jsou spojenci s kultem rozkoší, takže jsou naši nepřátelé. No, nice. Teda ještě nejsou, ale můžou být. Kovárna. A teď tady mají obrovskou armádu. Jo, to je jenom tohle. A pozor, to je jenom... Ta není armáda, protože to zničili. Ne, tam nedojdu, do prčic. Shite. Dostávám 7800 a tohle všechno stojí 6000, ty budovy. To se mi teďka nelíbí kupovat to. Takže to dělat nebudeme. Teoreticky bych jim mohl vyhlásit válku, ale to udělám až těsně před začátkem boje. Jako správná bestie. Kolik mají sídel mimochodem? 3 sídla, vidíme 2. Jedno, 2. Tady bude někde 3. asi. OK, dobrá. Takže já bych mohl zatím co... zatím jít dál a podívat se, co tady je. Tak, dobrá. Konec kola. Uvidíme, jestli někam zdrhnou. Oni jsou v pochodovém... To by bylo tak idea... Oh, oni si to prohodili zase. Nebo oni se konfederovali určitě. To je blbost, když spolu... Ne, oni spolu neválčili, oni byli vlastně spojenci, tak se skonfederovali. Jo. OK, armáda je furt stejná, dobrá. Konfederace, jasně. Okay, výborně, výzva, což je bestěc. Sežraný řád. Divoši, orkové, co jsou oni? Takže ta armáda je furt stejná, ale léčí se, což je problém. A nejenom je tady posádka, myslím, že není stále. OK, to, co to je? A temno, korzáři to už bude větší problém, ale myslím, že to nebude zas takovej problém. Oh, tady jim zničili tohle. Wow. Dobrá.
Jo, takže nás tady čeká tahle bitka. Bum. A já bych mohl ještě udělat prvé tohle, jasně, útok na jednotky. Ale to ani nemusím vyhlašovat válku. Tyjo, neúspěch? Kurňa, když hraju na streamu nebo mimo úplně, tak samý úspěchy, i kritický, a teďka neúspěchy, to je zrada. Hele, no nic, to je všechno pro dnešek z videa. My budeme pokračovat zase příště na streamu v sobotu od 18, kde tady proběhne tahle bitva a proběhne mnoho dalších bitev, získáme nové loviště a budeme postupovat dál. Takže jo, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Bestie. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.